Čau, já jsem Mario Sam a budu moc rád, když mi dáš follow na mém Instagramu mariosam.itb. Jinak určitě odběr, hoď like a nezapomeň na zvoneček, budu moc rád, dík moc. Když se stane kočka. Kam jdeš, kámo? Když tuto hru máme vin, tak nepůjdem krát. Jdem tuhle hru top 5, tak nepůjdem kráty. A budu mít, a musím mít 3 kily aspoň. Klikneme na začátku celý lazy leg a pak to budem kempit. Gár, mám šedivou bursku. Mám tu plno týpku. A já šedivou bursku, no. A já mám P90. A zelenou M-ku. U mě týpek. Jo? Jo, vidím ho. Dáš ho? Ne, nedám. No klej. Prej, ne, nedám. No klej. Jej, prosím, jde týpek ještě. Proč? Helem. Já mám taktikálku. Getrek. Další meče, kámo, ať jdou do háje. Bereš meč? Mě zklamal, že ten týpek nějak odhodil dneska. Turkfiška, nice. Ještě jednu to chce. A týpek! Týpek zprava! Jde do mě, jede mrtvej. Nice. Jo, aha, ono to bylo duo. Chceš medkit? No, já jsem si dal rybu. Já ho tu totiž nechám, takže. Nechceš staknout medkit? Ok. Chceš míníčka? Ok, chci. Chci na slurp rybu. Já budu stakovat slurp ryby. Ok, sněz si tu slurp a vem ty normální místo medkitu. Ne. Vidím, kde jsou. Jde po nich? Jo, pojď. Já nemám náboje do M-ky. Tamhle vbíhal do toho baráku. Já jdu na haj, jo? Kejzo, ne, v pohodě, tak to dám. Vidíš, fajtěj se tam dole. Vidím, jo, tamhle. Jseš za mnou? Jo, dobrý. Nemám snipu. Jo, je za tím stromem. Já. Jo, shieldy je tnoklej. Nice. Z boku jde týpe. Udělal jsem ho. Mrtvý. Nice, on má hevinu. Tak tady máš tu slurp rybu. Pojď mi náboje do toho, prosím. Do čeho? Tak je tu slurp rybu. Do Eminy. Aha, no, tady jsou nějaký. Dobrý, už mám. A já potřebuji do heviny, máš? Tady jsou miníčka. Já nemám vůbec snipu. Týpek. Někde tu mám týpka. Jo, tamhle vidím. Já ho dám. On rebootuje. Nech ho. Brám hodně. 3 slurp ryby, kámo. Budu stakovat slurp ryby. Vezmu granát launcher, teda snowball launcher, jo? Pojď, jeden. Dělej, naskoč. Tam nech tu lodí. Pojď, jeď sám. Já to stíhám, pojď, máš ten metky? Já ho tu totiž nechám, takže. Tady je campfire dole, já si ho dám rychle. Pozor na to, aby ta zóna... Podrý SMG a medkit je to. Jo, je tam medkit. Jo.
Mám si dávat ten campfire furt? Podělej, víš? Víš, já jsem ho vyplnil víc. No a prodělal jsem na to, měl jsem jít rovnou do zóny. Já plavu, to je lepší, možná se to neuslyší. Na ostrově byli týpci. Tam chodí vždycky týpci. Tak pojď přes něj, ne? Půjdem na ostrov. Mám velký ping. Já taky. Nestřílim, to je tamhle je to. Tam? Jo, já vím. Oni jdou i z ostrova. A jo, hej, tady asi někdo střílí z ostrova. Tak pojď, pojď jim dozad. Zad, nokle. Minus shield je ten další. Já za 29. Sorry. Tak tohle na YouTube nepůjde. Proč ne? Nice, modrá taktika. A co vole by tam mělo jít? Nevím. Pojď mi rakety, mi hoď všechny. 12. Víc jich nevezmu. Vem zbytek. Něco zbylo. Kámo, ten dostal vypleskáno v běhu. Kolik máš kilu? Jeden, vole. Takže ano. To na YouTube nejde. Já bych to mohl dát na YouTube. Mohl, no. Já mám 6 kilů. Já jdu změnit vlajku. Já to tu kempnu. A týpe, ty přijde z ostrova. Posílej raketu. Vím. Za 71 jeden. Minus shield jeden. Ten rybak minus shield. 72 hlava ryba. Ten knight je knock, knight je knock. Dával si healy. Dal trapu. Pojď dáš, jo? No jasný, byl vyhraný build fight, kámo. Nube, easy. To mi chtěl dát raketou. Já vím. Au. Mám pozor, zóna, já jsem si ubral. Na koldiny. Hej, Hevina, já si ji neberu. Jdem, pojď. Vy se měl dancovat. Ne. No, vidíš? To je hrozný. Dobrý. Nemám snipu. Pojď do zóny. Jo. Pojď tamhle k mostu. Půjdem na most. Po mně týpek snipu. Tohle lidská. Mrtva. Ty nevzal, no. Jsi vypil miničko. Nechceš dělat bravo? Ne, teď hraju Fortnite. Já musím napsat Nikolasovi, že ne, teď hraju Fortnite. Nechceš kameny? Máš materiál? Vyměním ti 300 kamene za 300 dřeva. Já nemám tamhle týpci. Já vím. Ne, ty jsi mi to tu postavil. Sorry. Já po nich nejdu snipit.
Já jdu tady na ten ostrov, tady na to. Já napiš to potom, až to dohrám. 12 lidí, kapitáne. Oni tam, Matěj, tak se pojď vysnipit. Tak asi budeme hrát dál, no. Jo, vím. Už jsme top 6 minimálně. A furt skáčou ty plebáci. Asi nejsou plebáci, když skáčou, ne? Ty vole! Jeden má dobý life. Vzal si medkidy. Já vím. Ten má. Ty vole! Mě zvedno. Mě zvedno. To nebude tak jednoduchý, ty vole. On po mě snipí. Pojď. Kámo, jau! Jau! Mě zvedno. Oni o tobě nebudou vědět, že tady čekáš. Pojď sem tady. Tak pojď ty ke mně. Stoj. Si dám slurp ryby, mám dvě. Okay. Nechceš míníčka? Jo, asi jo. Stěnu. Počkej, ne. Už je to nemáme. Jeden knock. Pojď. Nice. Pozor. Bacha další týpce. Mám furt zelenou taktikálku, kámo. Já si vezmu snowball launcher. Tak jo. Ale máš tu heavinu, máš heavinu. Mám heavinu. Dobrý. To je důležitá. Mám bráty miníčka? Já mám dvě, pojď rašovat tyhle týpky, má za 157. Já si beru tu heavenu, jo? Nokla! Nice! Říkám, bacha tamhle má editlí, jo? Ty vole, vidíte? Mrtvá. Dobře, GG. By mohlo jít na YouTube. Jo, už mám 5 killů, už je to dobrý. Počkej, nech mi trapu. Já neberu pumpu. Já si beru pumpu. Kde? Já vidím. Ty vole, mám dost toho snipe. Pojď to rushovat. Ty vole, poslední kvůli. A on na nok. Pojď, rushujem. Tak rushujem. Zvedne ho. Zvedla. Miluje se tam v té kabince. Jau. Oh shit. Dobrý. Ty vole. Hej, boj se. Jedna nok, jeden. Pojď. Ona je tady v té budce. Jo? Jo, vidím ji. Kam mi tu spadla taktikálka? Odkopávám ji. Nezvedne tu druhou. Ta už je mrtvá, ta už je... Yes, GG! Gádi! Druhý win, GG boy. Nubové.
vyslovala heavy na... Nedali jsme to kapitáni. To asi ano. Žík.